Poslední dubnová sobota letošního roku byla nejen pro hasiče, ale všechny poutníky na Hostýnu mimořádně sváteční. 90 praporů a asi 2,5 tisíce hasičů ze 140 sborů je toho důkazem. Jednalo se o mezinárodní pout za účastí hasičů z Česka, Slovenska, Polska, Německa a Chorvatska. Svatý Florián, patron hasičů, rozehnal mraky, takže sluníčko, i když jen chvílemi, pěkně hřálo. A proč zrovna hasiči? Traduje se, že ten, kdo dovedl první hasiče na Hostýn, byl Antonín Zaoral z Kašavy v roce 1994. Měl těžký pracovní úraz, ležel v nemocnici a stále se modlil. Slíbil paně Marii, že pokud se uzdraví, vyjde na Hostýn pěšky. Uzdravil se a protože byl hasič, každoročně o svátku svatého Floriána chodil na toto poutní místo. Postupně se k němu přidávali hasiči nejen z Kašavy, ale i z dalších hasičských sborů, jak z České republiky, tak i z jiných států. Antonín Zaoral vedl hasiče na Hostýn celkem 15krát a v roce 2009 zemřel. Jeho odchodem tradice neskončila, vždyť letos se uskutečnila už 24. mezinárodní hasičská pouť. Jako hosté se této akce zúčastnili nejvyšší zástupci hasičských sborů z Čech, Moravy a Slezska, senátor parlamentu a hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek a další. Vši svatou celebroval arcibiskup olomoucký monsignor Jan Graubner. Tato akce je pro všechny hasiče velkým svátkem. Poutníci, kteří zde byli poprvé, si mohli prohlédnout další zajímavá místa, například dvě křížové cesty. Původní zděná, nazývaná Stará, byla vysvěcená v roce 1902 a novější Jurkovičova dokončená před druhou světovou válkou. Na západní straně od baziliky se lze osvěžit zázračnou vodou, jejíž pramen podle staleté tradice vytryskl při tatarském obležení tohoto kraje v roce 1241. Z kamenné rozhledny na vrchu Hostýn je krásný výhled do okolí, ale ke zdolání výšky je třeba vyšlápnout 59 schodů a to už je pro mnohé velký oříšek. Okolí baziliky a hlavně obě křížové cesty přímo lákají k procházce a klidnému rozjímání a mimo rozhledny jsou vhodné i pro vozíčkáře. Moravské Lurdy, jak je bazilika na nebevzetí Panny Marie označována, ročně navštíví kolem 500 000 lidí z Česka i ze zahraničí. A tak ať jste věřící či nikoli, návštěva tohoto místa bude jistě pro všechny velkým přínosem.